Obec Strahovice slavila své obecní slavnosti. Během 3 dnů se zde konala připomenutí významných výročí i událostí, duchovních poděkování, ale také hudebních produkcí, různých vystoupení a dalších činností. Tento víkend jsme slavili ve Strahovicích výročí, několik výročí, a to 675 let první písemné zmínky o Strahovicích. Pak to bylo 135 let po otevření budovy školy, pak to bylo 100 let vysvěcení kostela našeho farního, 30 let od založení scholy, 20 let od založení základní umělecké školy v Kravařích jako pobočka ve Strahovicích, 15 let od podepsání partnerské smlouvy mezi Strahovicemi, německou obcí Ruppach-Goldhausen a vedlejšími Křanovicemi z Polska. A v neposlední řadě to bylo 5 let od blahořečení pátra Richarda Henkese. Už první večer se zcela zaplnily lavice v kostele svatého Augustína, který oslavil rovných 100 let od vysvěcení a pro tuto příležitost se proměnil v hudební síň. Na pozvání přijel pan Jiří Pavlica s Hradišťanem a mohli jsme absolvovat koncert, nádherný koncert ve farním kostele svatého Augustína, kde byly představeny jednak duchovní nějaké písně a opravdu mluvené slovo, takže museli u každého zaujat pro tu krásu, kterou nám jakoby přednesli. Před hosty předstoupil Jiří Pavlica a jeho soubor Hradišťan se svým pásmem. Tady ve Strahovici jsme si připravili to, co jsem si myslel, že bude lidi zajímat při příležitosti těch výročí, které si tady připomínáte. No, takže jsme pozdravili samozřejmě místo, tento kostel. Potom, čili texty a písněmi duchovními, potom u příležitosti toho 675. výročí první zmínky o Strahovicích, to byly trošku historické výlety, z čehož jsem měl obavy, ale nakonec lidi to vzali. No a pak jsme se přehoupli do současnosti, no a pak už to byly písně, které si v podstatě lidi nejčastěji přejí, čili modlitba za vodu. No a to, že si zaspíváme tady Aksinku Sinku v takovém počtu a s takovým smíšeným, úžasným, s krásným, silným sborem, to jsem netušil, ale napadlo mě to a lidi byli v pohodě a zafungovalo to. Mnozí posluchači si zaspívali také. Jeho specifický hudební styl, doplněný o akustiku kostela, zanechal v přítomných nezapomenutelné zážitky. Atmosféra skvělá a já myslím, že i v závěru, když jsme se vrátili jakoby k závažnějšímu tématu v písni Byl tě jeden člověk, no tak lidi poslouchali a vlastně myslím si, že kde jinde než tady v chrámu si mají uvědomit ty základní existenciální hodnoty. Dneska se na to zapomíná a já si myslím, že jsme trošku od toho, abychom to připomínali a já jsem rád a vděčný, že tady lidi vnímali, byli velmi pozorní a že si doufám něco z toho odnesli. V kostele se sešlo opravdu mnoho lidí, kostel byl zaplněn a všichni byli dojati tím, jakým způsobem nám Hradišťan předvedl krásnou hudbu, takže požádal i obecenstvo k tomu, aby si zaspívalo krásné písně a byli opravdu z toho nadšení. Jsem se zúčastnil samozřejmě koncertu skupiny Hradišťan, který se mi velmi líbil. I v pátek jsem tady byl, takže byl to nádherný koncert, mohli jsme si společně zaspívat, takže super.
Velice se mi líbil páteční koncert Hradišťanů, který byl propojen s kostelem duchovně, měl to duchovní náboj a myslím si, že to oslovilo lidi, kteří na tom byli. Další den, sobota, nabídla další zajímavosti spojené s obcí, kostelem a také historií. V prostorách školy se hosté seznámili s fotografiemi mapující jednotlivé třídy a ročníky a také s žáky současné školní docházky. V sobotu byla výstava fotografií a připomenutí historie kostela a ve škole a v samotném kostele, kde tady byly historické fotky, ukázky způsobení scholy, fotosoutěže, která byla dříve a dnes, historické kroje, výrobky dětí ze školy a základní umělecké školy a vystoupení žáků základní školy a základní umělecké školy žáků ze Strahovic. Na průběžně přicházející občany čekali nainstalované fotografie, tematicky rozdělené do několika sekcí. Při této výstavě se prezentovaly snímky zachycující ženy a muže v lidových krojích, působení scholy a další nedílné momenty v životě nejen žáků a školy, ale i samotné obce. Srovnání podmínek vzdělávání žáků bývalých a současných byla značná. Když to tak vidím, jak to mají dneska, tak bych se určitě vrátil do školy. Určitě, kdyby mi někdo odebral ty roky, okamžitě jdu do školy a třeba i do první třídy, protože to je všechno skvělé, pěkné učitelky, pěkné prostředí, zkrátka super. Asi ano, protože to tu je všechno, počítače, no je to vybaveno, že za našich dob to nebylo. My jsme ani neměli pořádné toalety, umyvadlo bylo tak, jak tady, ve třídě, ale jinak je to super. Já bych se rád vrátil, ale už mě nevezmou jako předškoláka jedině a potom do první třídy znova. Zopakoval bych si to, co už dneska neznám. Do základní školy bych se v žádném případě už nevrátil. Jo, navíc pocházím odinut, ale určitě pro mě je vždycky zajímavé se dívat na ty fotky. V té škole to bylo moc krásné, ty fotky. Osobně jsme tam dávali fotky, ale nevyhráli jsme. Byli lepší, vyhráli, ale my jsme měli nejstarší fotku, protože tam už měla 69 roků. Tak mě velice zaujala ta soutěž, kde byli lidé vyfoceni před několika lety jako malí a potom byli vyfoceni jako už dospělí a měli hlasovat, který snímek vyhraje. Tak to mě tak asi nejvíc oslovilo a samozřejmě veliká práce také učitelek, které se na to připravují 2 měsíce a výstava těch fotografií a celého toho programu, tak to bylo moc pěkné. No a dneska zakončení, myslím si, že to krásně všechno vyšlo. Hosté si své dojmy sdělovali přímo ve škole a také u něčeho dobrého venku ve farní zahradě. Po projití těch výstavních ploch, jednak ve škole, kde teda bylo natěsno, protože se zúčastnilo strašné množství lidí a samozřejmě i v kostele byly ukázky z historie toho kostela, tak byla možnost na farní zahradě se malinko občerstvit. V neděli pokračovali oslavy důstojným poděkováním. Přicházející vítala kapela vyhrávající k dobré náladě, později i do kroku. V neděli začalo to průvodem od obecního úřadu ke kostelu, kde nám do pochodu hrála Kobeřanka z Kobeřic. Byla zahájena slavnostní mše svatá. V průvodu kráčeli duchovní, zástupci jednotlivých složek, starostové měst a obcí našeho regionu a občané všeho věku. Starosta obce přivítal všechny přítomné, včetně zahraničních hostů. Bych mezi námi srdečně přivítal generálního vikáře otce Jana Čutka, zástupce německého rodiště patra Richarda Henkese
pana Gerolda Sprengera, burmistra partnerské obce Křanovice Andřeje. Připomněl významná výročí, která si obec takto připomíná. Společně s ostatními se nesla od kostelních dveří krátká modlitba. Od památníku obětí válečných konfliktů, kteří položili své životy zde, nebo i daleko od domova, zazněla čestná salva. V následujících chvílích zněl duchovním stánkem zpěv provázený tóny varhan. Duchovní i věřící se ponořili do průběhu mše svaté. Mši svatou celebroval generální vikář otec Jan Čudek. Přijde spoustě výročí, ve které to výročí posvěcení kostela je jenom jedno z, bych chtěl popřát, aby to byla pořád taková kvetoucí obec, aby tady byly všechny ty spolky, které byly i v příslavnosti vyjmenovány, ale možná hlavně bych jim popřát, aby i ten kostel vždycky byl středem pomyslným a duchovním obce, aby z něho vycházela ta síla do všech těch, kteří tady bydlí. Kostel byl zaplněn do posledního místa. Poté, co věřící přijali tělo Kristovo v podobě hostie a po ukončení bohoslužby, pokračovali v těchto důstojných duchovních prostorách oslavy obce. Přinášíme ti, Pane, tuto právě vydanou kroniku obce, která nám připomíná dědictví a historii naší obce. Prosíme tě, provázej nás i v budoucnosti a žehnej našemu domu, rodinám, našim občanům a partnerům. Po samotné mši svaté bylo předneseno několik záležitostí ohledně ocenění osobnosti obci, kde obecní zastupitelstvo navrhlo a schválilo ocenění 3 rodáků z obce. Přítomní byli seznámeni s oceněnými osobnostmi obce, za které toto ocenění přijali jejich blízcí. Jednalo se o paní učitelku Benešovou, která vlastně byla učitelkou v základní škole, spoustu kulturních a společenských akcí připravila, vlastně autorkou Živého betléma, které se už dlouhá léta hraje ve Strahovicích, samozřejmě potom i v dalším muzikálovém provedení. Dalším oceněným byl pan Jan Boček. Pan Jan Boček vlastně byl hudebníkem, který založil skupinu Strahovanka, zúčastňoval se spoustu akcí, zakončoval plesovou sezónu takzvaným pochováním basy a velkou mírou přispěl k tomu, že děti, které byly ve Strahovicích, tak vlastně dostali základní školu hudební výchovy a hry na jednotlivé nástroje, takže všichni prošli jeho rukama. Posledním oceněným byl Jan Malchárek, který zpracoval spolu s Janem Drozdem kroniku Strahovic a pracoval vlastně na tom, že zpracoval kroniku a zajímal se o život v obci a vlastně navrhl znak a vlajku obce, která byla schválena v parlamentu České republiky. Dále byla veřejnosti představena zajímavá publikace mapující historii Strahovic. Kniha je koncipovaná jako historie domu od roku 1924 do dnešní doby. To znamená všichni, kdo se v daném domě v tom roce narodili, kdo tam žil, kam odešel, nebo kdo tam do toho domu jako nový přišel. V úvodu potom samozřejmě oslavujeme náš stoletý kostel, jeho všichni kněze, kteří tam kdy sloužili, a slovo samozřejmě dostal i pan starosta a na úvod kroniky i já a je tam i strahovická hymna. Samozřejmě to, co tam v kostele nezaznělo při požehnání této knihy, je poděkování moje rodině, protože na knize jsem pracoval 3 roky, takže mnohdy to museli se mnou vydržet, museli převzít různé domácí práce, které jsem dělal já a někdy měli se mnou nervy podle stupňu nálady, ale dneska je všechno zapomenuto, kniha je a jsem šťastný. Kniha tak spatřila pomyslné světlo světa a bylo jí posléze požehnáno duchovním. Nezůstalo jen u knihy, obec má dokonce svou hymnu a také ta kostelem svatého Augustína zazněla. Zemřeli s myšlenkou na Strahovic.
hoří pro mě to svíce. V rámci těch oslav byla uvedena do života hymna obce Strahovice, kterou jehož text předložil Karel Malchárek, můj jmenovic, pak zhudebnil Vojtěch Malchárek, který to živě představil poprvé ve farním kostele ve Strahovici při této slavnosti. Poté se opět oceňovalo a předávalo. Tentokrát to byly spolu s květinou pamětní listy. Samozřejmě bylo poděkování všem, kteří se zúčastnili toho, kteří připravovali veškeré ty slavnosti a byli představitelé těch výročí, které byly jakoby předneseny a které jsme oslavovali, tak získali takzvanou pamětní list, ve kterém jako pomínku na dnešní den. Nevím, co na to říct, na ocenění. Já většinou na to neumím moc reagovat. Spíš to vnímám tak, jako že pan starosta chtěl poděkovat některým lidem a ta vděčnost určitě je vzájemná. Na závěr celé mše svaté bylo poděkování všem, kteří se zúčastnili této mše svaté a všech těch záležitostí, všech těch, co všechno připravovali organizátorům, složkám a všem zúčastněným, kteří pomáhali tady tuto slavnost připravit a připravit takhle krásné nedělní dopoledne jako vyvrcholení všech těch oslav, všech těch výročí, které jsme si připomněli. Ja się cieszę z naszej współpracy, która już trwa, jak to dzisiaj było powiedziane, 15 lat. Współpracujemy zarówno między gminami, jak i nasze jednostki. Współpracują hasicze, nasi strażacy, to mnie bardzo cieszy. Ja myślę, że w tych przyszłych latach ta współpraca się będzie w dalszym ciągu rozwijała i będzie jeszcze dużo możliwości spotkań, aby jeszcze takie miłe uroczystości razem przeżywać. Strahovicím bych moc popřál, aby rozkvetala nadále tak jako rozkvěta, protože zde žijí šikovní lidé, kteří vlastně žijí pro svou obec, pro svou fárnost a měli jsme možnost dneska se zúčastnit společně s dalšími kolegy a kolegyněmi i se všemi vzácnými hosty krásných oslav. Krásný rozvoj té obce, protože tenhle ten ceremoniál, co byl, tak byl nádherný. Bylo to skvěle zorganizované. Kostel je krásně opravený, vesnička vypadá taky velmi moc hezky. Tak co přát? Přát jenom velice hezký rozvoj téhleté obce. A panu starostovi současnému poděkovat za perfektní organizaci. Určitě přeji všem lidem ve Strahovicích a nejenom ve Strahovicích, ať se jim daří, ať mají pořád tak krásný kostel, jak ho teďka spravili a ať je ten kostel pořád tak plný, jak byl teď v pátek i dneska. A ať jsou všichni zdraví. Děkuji obci Strahovice a farnosti Strahovice za pozvání na tyto krásné oslavy a tuto neděli to vše vlastně završilo. Byla to krásná mše svatá a přeji Strahovicím do dalších let, nejen kostelu, ale i obci, jen to nejlepší. Ukončení této části v kostele neznamenal samotný konec oslav. Pozvaní hosté usedli ke společnému stolu v obecním domě. Po mši svaté byli hosté pozváni do obecního domu, kde byli pozváni k slavnostnímu obědu, tak aby se všichni sešli a pobavili. No, já to úplně jsem z toho nadšený, jak to zorganizoval pan starosta, všechny vyzvednul složky, i ocenil ti lidi, kteří pro obec něco udělali. Krásná mše, moc krát mu děkujem. To je krásné.
My, co chodíme do kostela, to známe, ale dneska to bylo ještě hodně krásnější. No je to velkolepé pro mě, to je úplně super a aktivní obec, aktivní pan starosta, škola krásná, takže jsem úplně nadšený. Obrovská účast lidí i družebních partnerských vesnic z Německa i z Polska svědčí o tom, jak všichni mají hezký vztah ke Strahovicím. Také v ostatních domácnostech jistě chutnali nedělní pokrmy a doplnili tak slavnostní atmosféru i náladu při tomto neobyčejně prožitém víkendu, na který budou občané ještě velmi dlouho vzpomínat. Ze Strahovic Radana Doležilová.